Velice populární posádka zde v Klatovech na Vltavě. Máme tady italskou posádku Antonio Parisi, Giuseppe De Angelo. 75. narozeniny, který Antonio nedávno oslavil, jenom svědčí, že závodit se dá v každém věku. Stačí mít chuť, nadšení, elán a hroznou půdu prachu. Thank you.
75-letý pilot je 9-násobným mistrem Evropy mezi historikama. 37. startem. Jinak s Giuseppem jezdí od roku 2001, za tu dobu už si prý na sebe tak nějak zvykli. A jak se zdá, tak jim ta spolupráce. Pánové, kteří dokazují, že na motorsport není nikdo nikdy starý, aby řekl, už to nejde. Antonia, ty jsi tady dělal obrázek a památku. A my tady přivítáme další Porsche 911.